Dnes proběhlo slavnostní předání první lokomotivy se systémem ETCS do ostrého provozu Českých drah. Kolik takových lokomotiv budou muset České dráhy ještě zabezpečovacím systémem vybavit? Jelikož od 1.1.2025 bude výhradní provoz na koridorových tratích a ten se původně posunem bude rozšiřovat i do regionálních tratí, tak řeknu, že všechny, které ve vozovém parku Českých drah budou. Když řeknu, že to bude přes 1000 lokomotiv, tak je to číslo zhruba tak aktuální. Vnímáte jako tržní výhodu spolupráci AŽD a ČD Telematika v oblasti instalace ETCS? Tak tím, že se vlastně jako zakázka charakteru ETCS řeší podle zákona o zadávání veřejných zakázek, a to z hlediska postavení Českých drah jako zadavatele a objemu zakázky, a konzorcium ČD Telematika AŽD uspělo v rámci otevřeného výběrového řízení, tak to určitě jako spolupráci s tržní výhodou vnímám. Na druhou stranu AŽD historicky je ten subjekt, který vybavoval právě tyto lokomotivy lokálním vlakovým zabezpečovačem, takže ta spolupráce je nějakým logickým vyústěním kompetencí. Jak hodnotíte výsledky hospodaření dceřiných firm Českých drah, které rostou a jsou v zisku? Například VUŽ a České dráhy Telematika. Bude tato tendence pokračovat i v roce 2022? Já pevně věřím, že ano. Pokud se týká ČDT a VUŽ, tak jsou to firmy, které se řadí mezi výkladní skříň Českých drah z hlediska dosahovaných hospodářských výsledků. A myslím, že je to, že se dneska předává právě tato lokomotiva jenom důkazem, že ČD Telematika si věří ve složitých technologických integračních projektech. To znamená, věřím, že ano. Výborné výsledky, trendy budou jistě pokračovat. Můžete v krátkosti představit plánované zelené dluhopisy Českých drah? Tak v krátkosti, jedná se vlastně o cenný papír, je to dluhopis, který my plánujeme vydat v měsíci červnu. Budeme oslovovat evropské věřitele, to tam budeme hledat na evropském trhu, bude to eurový dluhopis. A zelený je proto, že součástí toho dluhopisu je takzvaná strategie ESG, to je Environmental Social Governance, a říká, jak se České dráhy plánují v příštích letech chovat odpovědně vůči svým zaměstnancům, společnosti a přírodě. Teď je to vlastně takový trend. Dneska máme dluhopisy dva. Standardní, dnes se mu říká špinavý nebo hnědý, a my říkáme, my jsme moderní, jsme železnice 21. století, proto si vybíráme cestu zeleného dluhopisu a spolu vlastně s tím apetitem předkládáme i naší strategii, jak chceme právě zlepšovat svoji pozici na bázi jako zaměstnance, zaměstnavatele, ekologie a vztahu ke společnosti. Děkuji.